Endgame Diabla, Path of Exile nebo V-Rising, kraftění ve Valheimu, sbírání nekonečných stejných questů v nových Assassinech, naprosto nesmyslná snaha dohrát druhý nebo vlastně klidně první díl Darkest Dungeonu. Ten výčet repetitivních a pro mě nudných postupů ve hře, kde cítím, že jenom ztrácím to nejdražší, a to je čas, a zpátky dostávám sakra málo, by mohl klidně pokračovat. Ale já nechci být repetitivní. A místo plivání na hry, u kterých to podle mě nefunguje, se pojďme zasoustředit na ukázkovou hru, kde mě to baví a nechce pustit. Ano, mluvím o Hades jedničce a teď nově i dvojce. Supergiant Games mají v mým gamerským srdíčku speciální místo. Za prvý mě dost baví, že šéf tohohle studia, Greg Kasavin, byl kdysi novinář. No a v jednu chvíli si řekl, že už nechce jenom psát o hrách, ale že by je chtěl i dělat. No a po nějakých základních zkušenostech u jiných her a větších vývojářských studií si založil svoje vlastní studio a začal peckou s názvem Bastion, kterou rozhodně doporučuji a hlavně doporučuji soundtrack. That may not sound like much. Well, wait till you hear it. No od té doby dál se vlastně tohle studio drží jasný poetiky a já mám jejich hry rád, i když by mi vlastně ten jejich styl neměl vůbec sedět. Není tam totiž většinou žádný velký story v těch hrách. Malovanou grafiku většinou moc nemusím, mám radši temnější a realističtější styl. No a hlavně, kdykoliv má v sobě hra zabudovanou klauzuli tak znovu a lépe, ve smyslu anglického get good, slangově get good, většinou hru opouštím a to docela dost rychle. Ať už jde o soulsovku nebo roguelike záležitost. Jenže u obou zmíněných žánrů se to i u mě pomaličku začíná měnit. O Hades jedničce začali všichni básnit už když hra vyšla a já věděl, že ji taky zkusím, ale naivně a možná až příliš dlouho jsem čekal, než bude na tablety, což už mimochodem hraje. Ale hraje se líp na kompu a vzhledem k tomu, že jde poměrně o těžkou záležitost, kde bude o váš skill, minimálně ze začátku budete fakt rádi za co možná nejintuitivnější ovládání. V mým případě, který vám vůbec nenutím, je to DualShock od PlayStationu připojený právě k PCčku. Schválně zkusím rozebrat, proč ta repetitivnost u Hades jedničky, nebo Hades jedničky, pokud chceme být anglický, najednou za mě funguje. A jsem sám zvědavý na vaše názory dole v komentářích. In the name of Hades. Oh, yes. Za prvý, styl hry prostě čiší, že ten roguelike systém je tady základ nápadu, na který se nabaluje spousta dalších mechanik, ne jako u jiných her. Takže ano, umřete tu často a sbíráte bodíky, abyste si vylepšovali svoji postavu. A ve chvíli, kdy i tohle začne být dost repetitivní, protože tohle upřímně najdete i v jiných roguelike hrách, přijde vždycky v ten pravý čas nějaká novinka. Možnost úplného změnění všech skillů, nebo se do pomoci třeba úplně zapojí nový bůh, který vám umožní celou hru hrát naprosto jinak. A to nemluvím o různých zbraních, které teda nejvíc otvíráte hlavně na začátku celé hry. Za druhý ale, to doplňuje příběh, nebo já už jsem sice řekl, že tu příběh moc není v tom velkým, epickým slova smyslu, ale jde tu hlavně o malinký příběhový útržky. Tady pokecáte s Achillem, tamhle jste svědky toho, jak to má v podsvětí těžký Sisyfos a co mě bavilo asi nejvíc. Na dálku se snažíte znovu oživit vztah, docela dost chladnej, mezi Euridikou a Orfem. Každá smrt tak znamená další střípek do téhle vtipný, antický, řekněme, červený knihovny. No a když umřete kvůli nějaký blbosti a jste fakt naštvaný, trvá to doslova pár sekund, protože uvidíte vykřičníky nad starýma známýma u vás doma, no a vy se těšíte, co se od nich dozvíte novýho.
Za chvilku se vrhnu na to, v čem se Hades 2 liší a kde dobře nebo třeba i trochu hůř navazuje na první díl, ale jenom rychle připomenu, že jakýkoliv like, koment nebo follow pomůže mít tvorbě i tomuhle videu. A taky díky všem těmhle frajerům a frajerkám případně, kteří podporují můj kanál. Nedávno vyšla 2 a je to další titul, který na nás v poslední době pokukuje a pomrkává v podobě Early Accessu. Už v jiném videu jsem naznačil, že mě Early Access začíná poslední dobou malinko štvat. A ano, vím, že tahle forma vývoje her má svoje pro i proti, ale chci si to nechat na speciální a první stream tady na YouTube pro všechny podporovatele, který mimochodem plánuju na konci června. Takže to zatím nechme bejt, dejme to ze stolu a soustřeďme se jenom na podobu 2. Od Supergiant Games jde vlastně o první, druhý díl nějaký už jejich zavedený značky. Vzhledem k úspěchu Hades 1 se to dá asi pochopit, ale já se nemůžu zbavit dojmu, že 2 je prostě jenom řekněme hodně dobrý pokračování 1. Tady jdu asi trochu mimo hype většiny hráčů a dokonce i streamerů a youtuberů. Možná to bude i tím, že 1 jsem zatím nedoklepal do zdárného a totálně úspěšného konce. Takže jsem si 2 jenom tak trošičku ochutnal. Ale je tu stejná grafika, naprosto totožná hratelnost, kde máte maličko jiný a docela vtipný příběh. As you can see, not all of us are cut from the same cloth. And thank the fates for that. Protože zatímco v prvním dílu jste se snažili se Zagreusem dostat z podsvětí, ve 2 se Smelinuje snažíte dostat zase zpátky. No a postavit se hlavnímu záporákovi, který tady má být bůh času, Kronos. He is no mere titan. He is time itself. And time cannot be stopped. Kromě klasických vylepšení je tu pár novinek. Melinoe je spíš kouzelnice, takže tu máte manu na svoje ultimátky, takzvaný omega útoky. Máte tu i další a trošičku jiný suroviny, no a samozřejmě i novou eskvadru kamarádů, který vás budou provázet příběhem, ale najdete samozřejmě i starý postavy z 1. Stačí to? Pro Early Access asi ano, pro 2 asi taky, ale jak jsem se zabohl do prvního dílu, 2 vnímám upřímně jako sázku na hodně moc, možná až příliš moc velkou jistotu. To ale nic nemění na tom, že až tu 1 snad dohraju a 2 už bude ready, vyzkouším ji se vším všude a uvidíme. Má to být až v roce 2025 mimochodem, tak snad do té doby dohraju toho předchůdce. Miluju totiž, že si vždycky o volných chvílích můžu pinknout 1-2 hry a štve mě, že Hades 1 nemá cross-platformní podporu. Takže si představ, že takovej samej run byste si mohli dát na mobilu a pak třeba na kompu a pak zase jinde, to by mi strašně moc vyhovovalo. Tohle video nemá být recenzí nebo zhodnocením 2, nemají to být ani první dojmy z 2. Byl bych spíš rád, kdyby vyvolala kultivovanou diskuzi v komentářích ohledně toho, který repetitivní hry vás baví a který ne a hlavně proč. Kdy to za vás, ta repetitivnost funguje a kdy zase ne. Třeba se něco přiučím a se mnou i pár dalších diváků tady na YouTube. No a já se budu na vás těšit zase u dalšího videa brzy. Mějte se hezky a čago. No nějak dobrou energii, co se to děje? Protože zatímco jednička, dvojčta, trojčta, čas by bylo dobré, záhodno, kdyby si scenáristi ty vole četli svoje dialogy nahlas, než je dají hercům, protože občas se to nedá přečíst.